Mám dlouho otěž, podle mě, když bude, tak někde mít nějaký. Zkrať si otěže, přehmátni si! A nevejde mu ani jeden skok. Pravá holem. Levá holem. Levá holem, pardon. Brzy platu strany, jsem tady vyzvěděl. Teď. Jo, tady ten koma, to je dobrá. Na tom to je neskazíš, teďka ta osmička se je dobře skákatelná, ale hele, to by potřeba tu špornu trošičku. Ještě jedna. To pokračuje tady dvouká zůstala. Přižuje. No, teď. Ten je cíl. Ne, ticho. A co ještě? Jo, ten červený, no tenhle ten černý žlutý. Jde. Možná potřeba být nasranej.